namalovaný předlohy jednak jedny. Mozaikáv nemusel nic vymýšlet, mozaikáv musel dělat kostičky namalovaný na, na tahem štětcer, to, to, počátek takový přístupu zeme, jenom zemeslného přístupu. Mozajce byla éra uh, tu, uh, za doby uh, Švabinského, kde Švabinský valoval kartony různým šířkou plochy štěců a ty kartony vlíly vlastně namalovaná mozaika. Pak se hledalo, proto vznikalo takové veliké množství palety, že se teda Šlovinský trval vždycky na tom tahu štětci. Ta mozaika musela být tu velikost, kterou on na to udělal v ty, s tím tahem štětce. Tady vlastně v poslední době se dělalo, že dřív, tohle bylo do těch 60. let, se mozaiky všechny dělaly podle návrhu jedna k jedny. Od 60. roku nastává zlom protože obezvěl se i finance, aby se uživil, tak výtvarník měl svůj honorář a my jsme měli na realizaci. Než to dřív byl co honorář, to realizace. V poměru, jo, tak přibližně. Ale my jsme pak potřebovali, aby výtvarník se uživil, tak se nám dávali, jsme se dohodli, a já bych měl pro dílnu práci, že nám vytvářel krezevný kartony jednak jedny, to znamená obrysové tvary figury nebo ploch, a měli jsme třeba jenom třetí nový návrh. Jo? Nebo jsme měli dokonce návrh A4 a dělala se z toho mozaika, nebo A3 a dělala se z toho mozaika, tak to byl případ třeba Janoslav Šerý, kresbu dodal kráčejší Kristus. Toto předloha byla Normální grafický list, který se převáděl do. A kresbu dodal samozřejmě. A převáděl se do tohoto formátu. Takže předlohou byla barevná jeho přímá barevná předloha vytvořené kresby. Nebylo to transformováno do velikosti mozaiky, aby imitoval mozaiku. To, to našlo takový zlom. Čili mozaika se potom v potech, řekněme, po těch letech, posledních deset let, v ta umělecká řemesla zanikla, byla postavena na ty, že byla přizpůsobivá představám výtvarníka na dekorační stěny. Byla tendence dělat co nejvě surovější mozaiku, jako drsná, aby to nebyla taková, bych řekl, ta klasická mozaika se upouštěla. opouštěla se i figurala figura se pomalu vytrácela. Že jo. Těch figuralistů bylo málo, kteří dělali. Nakonec můžu víc z těch figurálních věcí, které vznikaly, převážně byly několik autorů, kteří se tím živili. To byl Martin Sladký, Radek Kolář, jo? ty dělali tyhle ty velké věci. Adam Tířina Adamcová, no, byl to Václavík, da Moravě, že jo, a Moravec, ten dělal to nádraží, že jo, ale, ale, pak to byly, na Slovensku to byl Gandl, Gandlová, no a taková i takové šperky, protože jsme byli jako jediná dílna v republice Československé, tak jsme dělali vlastně na všechny Montreal, Osaka, Toronto, na světové výstavy, ale to se přecházelo. Zase se obohatila mozaika tím, že se panelizovalo. Dřív se mozaika dělala přímo, buď na stěnu, nebo což byla třeba staroměstská radnice. Tak jeden obraz byl dělaný a prima, na zeď, přímo a jeden obraz, druhý, protější obraz, byl dělaný už na papír, až už na to nebyly peníze protože to bylo dvakrát tak drahý, když se osazovala kostka po kostice na stěnu, nebo když se to vysázelo v ateliéru na papír. Lajk to nepozná. Jo. Takže ta mozaika se vývojově, vývojově stála z klasického imitace obrazu nebo převedení malby do, do mozaiky jako obrazu to je éra, která byla takový bývek vrcholem, Max Švabinský na svatý Vítě, křest Kristův. To bylo pak, pak Max Švabinský dělal ještě kytici na hotelu na Davidský. A tato éra se pomaličku vytrácela, protože v té době ještě mozaika měla stereotypní velikost kostky, která se přibližovala i šířce italského materiálu stavilo se sklo na plackách, který bylo stejně silný jako italský materiál. Čili tam se nepracovalo s velkou a malou kostkou, spíš delší. Italský materiál měl určitý rozměr Maximu, Než to tady byl neomezená dílka, my jsme měli dlouhý kostky a stejně silný. Zase ty se štípaly, jak bylo potřeba, ale šířka se neměnila. Až teprve v pozdější době, to bylo hlavně v těch 60. letech, se mozaika obohatila, už, že se tavily kosky místo centimetrový, se tavily už dvoucentimetrový a vznikala vlastně řekl, že to vznikl základ české mozaiky, která má tuto bohatou skladebnost, že má bohatost skladby ve velikosti kostek a sfutále jsou to plochy kostky štípaného skla. Takže to sklo je vlastně se ta škála stála taková razantnější a bohatší na, sklad, na výrazovou formu.